Ahoj děti, jsme na straně nadepsané v dvě. Pouštíme se do čtvrtého cvičení. Tenhle typ zvládáte samostatně. Prosím, pozorně přečtěte zadání, přerušte video, vypracujte a vraťte se. Porovnáme řešení. Děkuji. Tak jaké pak bylo zadání? Nakresli výlu. Výlu. Nakreslit. Tak dobře. Taková výla má hlavu, takže kruh. Moje výla bude mít dlouhé šaty. Tak, nožičky. Ruce. Kouzelnou hůlku dlouhé vlasy, oči. Tak, to je víla. A víla tancuje v lese. Ještě jeden strom. A možná, že je někde takhle blízko nějaký rybníček. Tak, já jsem namaloval vílu. Ta vaše, ta bude asi heští, že jo?